To New York. The best racers ever assembled. The purse is 25 million. Takže zdarec lidi, vítám vás tu u prvního dílu Need for Speed The Run. Předem se musím omluvit za pár důležitých věcí, kterou tuhle sérii bude provázet celou dobu a nic s ním neudělám. První věc, co bych teda chtěl říct, je audio. Jak jistě slyšíte, tak moje audio, mého zvuku, mého mikrofonu stojí za nic. Je hrozný, horší než obvykle, opravdu hrozný. A je to z toho důvodu, že hra je nenastavitelná, co se týče audia, takže kdybych ji chtěl jakkoliv nastavit, tak to prostě nejde, tady jde jenom hudba a prostě jinak nic, prostě asi to z hry nejde. Takže já teď budu muset být hodně nahlas a budu muset to řvát, to prostě hodně, abych budu vůbec slyšet, protože tahle hra nedovoluje prostě nastavení audia, tím pádem velký mínus pro mě, protože možná i pro vás dost, protože můj hlas nebude tak zřetelný, nebude tak přesný, ani tak kvalitní, je to, omlouvám se, ale prostě nejde to, zkoušel jsem všude, jsem se díval a tahle hra to prostě nemá. Další věc, co bych ještě řekl, tak je, že tuhle hru hodně lidí odsuzovalo, hodně lidí nechtělo prostě ani hrát nic, protože jsou to jiný for speedy než obvykle prostě. A jde si to o to, že tohle jsou první Need for Speedy, co já vím, u kterého je vidět vaše postava, za kterou hrajete. A hodně lidí říká, že tohle je špatná hra prostě a odmítli to vůbec natáčet, hrát tenkrát, když to vyšlo. A já i přesto, že jsem v té době prostě nemohl to natočit, neměl jsem tu hru vůbec, tak jsem si řekl, že jednou to prostě natočím, jednou to chci zkusit. Už v té době jsem to věděl a prostě tak jsem i teď udělal, že je taky tahle hra a budu ji prostě natáčet na HD, nevím jestli Full HD, to uvidím, ale spíš HD. A uvidíme, jak to půjde, mělo by to být super a kromě toho audia teda mikrofonu to bude muset být hodně slabý, protože nevím, pak to nejde jinak nastavit. Zkoušel jsem to různě, ale nejde to. Takže se s tím budete muset nějak spokojit. Jinak tahle série bude zhruba po 30 minutách. Uvidím nějak, se to pokusím udělat, aby to moc nebylo dlouhý tahle série ani moc krátký, naopak bude to spíš jenom taková odreagovačka. Jinak teda díky za podporu u mého nového pořadu Free to Play, moc chápu vám děkuju, podpora byla úžasná. A nebudeme to dále protahovat, je to tady Need for Speed The Run. Začínáme právě teď. A to jsme my. Umám si, že budu řvát hrozně. A pravděpodobně mě tady za chvíli někdo se půjde seřvat za to, jak tady hrozně řvu, ale pak já chci, aby tuhle hru jsem natočil a prostě za každou cenu to udělám, i přesto, že to bude mít takovýhle strašný nároky na to, abych to prostě natočil a dotočil. Takže jdeme na to. Tady to jsme my a mimochodem, předem se chci omluvit, umám se, že skáču do ukázky. Nejsem nejlepší řidič, bude se to projevovat, uvidíte sami. Začínáme.
lazerem to. Tahle hra mi přijde docela dost dobře graficky zpracovaná a líbí se mi tady tohleto, že vy vlastně musíte dělat to, co oni vám tady, jo, třeba tady znásilňuju mezerní doslova, jo, a teď, já nevím, teď tady prohozíme sklo, jo, prostě je super, jo, fakt to na fejti to udržuje a já tuhle hru teda jsem dohrál, přiznám se, dohrál jsem ji dvakrát a je naprosto luxusní. Ale znásilňovat věci tady budete poměrně často, jak se na to musíte zvyknout. Předem jsem vám tady přenastavil titulky, abyste tady měli, máte to hezky s titulkama, kdyby náhodou jste nerozuměli nebo takhle. Myslím, že by to nemělo být problém. Tak jo, jedem. Ovládání v této hře je naprosto úžasný. Já si nemůžu popravdě v žádných Need for Speedech mi nepřišlo ovládání lepší jak tady. Pevně doufám, že fakt budu slyšet, protože bych byl hrozně nerad, kdyby nebyl a tato série by nebyla možná natočit a nebylo by možná prostě vůbec nic dělat. Já jsem se na to hodně dlouho připravoval, intro mám připravený taky hodně dlouho dopředu. Nemluvím o miniatur, který jsem teda navrhoval taky nějakou chvíli, aby to vypadalo fakt dobře. A ta série mě tak hrozně přitáhla, že jsem doufal, že za každou cenu bude vypadat superově, no, zatím se mi nepovedlo. Oh shit! Zatím se mi teda nepovedlo ten mikrák přenastavit, fakt dělám s tím, co můžu, ale prostě to nejde. Fakt už ta hra má úžasný efekty, jak vidíte, fakt efekty na těch se vybírály. Výběr aut je taky dost slušný. A samozřejmě nějaký ty epický cutscény. Tady je naprosto nesmí chybět. Tak jo, to by bylo rozjezd. Takže nyní tady budeme mít tuhle Sam Hepper. Což je vlastně, no jak uvidíte sami. Ježiš, co to je pověšenýho, bože. Hned jsem dostal hlad, ale ne, dělám si srandu samozřejmě. Jinak teda natáčím pro vaši informaci o 11:30 už. Už 11:30. Samozřejmě večer, no v noci, jak chcete. Já pevně fakt doufám, že budu slyšet, protože jestli ne, tak je to všechno váhy. No one ever got a headset on their hands, how did they say? Nobody from our block, at least. You know I can help you straighten that out. And my end? What you do best. What you do better than anyone. Right now. Yes or no? You knew the answer before I even walked to the door. The race is from San Fran to New York, the best racers ever assembled. You win, I will handle your problem and give you a 10% cut. Whoa. 10%? The purse is 25 million. Do the math. After you. Na téhle hře se mi líbí jedna věc a to je to, že tahle hra má opravdu příběh a tenhle příběh je fakt super. Fakt by mě zajímalo, kolik mu do toho dali. A hlavně komu.
This will keep us in touch. Now we have to get you a car. Cars? I got covered. Need for Speed The Run je tady. De facto už před 4 lety a to je detail, my jsme tady a doufám, že se vám to bude líbit. Doufám, že to za to bude stát za tu námahu, co já tady dávám. To řvaní se já tady se snažím a budu mít úplně vyřvaný jasečky. Four hours later. Máte chuť si něco vybrat? Automobilový nadšenci? Takže, co si vzít? Zamčený... 33 km založený. Jistota, M3 je jistota. Samozřejmě, doufám, že mě nebudete hitovat za to, jaký auto se budu vybírat. Vybírám se čistě podle zkušeností a podle toho, jaký auto mám rád já. A to, že si tady nevyberu tohle nebo tohle, tak to neznamená, že se mi ostatní nejíbej. A hned je odsuzuju vůbec, já mám rád auta samotný, jaký jsou. Samozřejmě je pár aut, který se mi taky v životě nusí, ale... Jo. To už takhle bude. Jack? You ready? Locked and loaded. There's over 200 other drivers and about 3,000 miles of asphalt between here and New York. Sounds good to me. Wear up. Get to Knob Hill or you'll miss the race start. A je to tady, baby. Tak jo. No. Doufám, že fakt budu slyšet, protože já se snažím, dělám co můžu. Abych byl slyšet, že tady to říkám pod rokova. Ale bojím se prostě, že to tak nebude. A že potom po té zkoušce, jestli to půjde, tak to půjde do háje, a to já nechci. Nie, aby v Need for Speedech nebyli policajti, to není ono. Na mého názoru Need for Speedy, jako jsou shifty a takhle, tak vůbec, ale vůbec nejsou dobrý, jo. Prosím vás, nehejtujte mě za to, je to čistě můj názor, když tak. Ale fakt normálně mě se ty Need for Speed shifty nelíbí, tak vůbec žádný. Je to na trati a já jsem zastánce toho, že Need for Speed by se měl držet kořenů, který začínají teda u pouličních závodů, což byla úplně... To byla úžasná éra, Most Wanted 25, který jsme dohráli. Teď jde rávno na kameru. Tak jistě víte, že byli na mého, že jsem se hrozně vychvaloval. Ale je fakt, že po dotočení jsem si říkal, že už konečně máme pokoj aspoň. No jde se na to začínáme. Líbí se mi na této hře, že tady je tato možnost, že vlastně podle toho, jak vy to máte obtížnost, jakože mi třeba na normál, tak se vám tam dává počet jakoby opakovaných pokusů. A jak jste viděli, tak teď jich je zóna nekonečně, protože to je nějaké rozjezdový kolo, že jo. Ale jinak jich tam bude, myslím, že za normály jsou tam 4, ne? Abych nekecal, tak teď nejsem jistý. Tak jo, máme checkpoint. Watch. Pízle, to sraný je. Dáme do toho srdíčko, ať to sviští jak tři myši.
Jinak teda, co se mi na tyhle hře ještě hodně, hodně líbí, jsou soundtracky, které jsou podle mě naprosto, naprosto úžasný. Řekl, dovolím si říct, že je jeden z nejlepších soundtracků ve hrách vůbec, jo. Cítě teda Need for Speedu samozřejmě, nechci se dotknout, to snad nikdo. A podle mě to má jeden z nejlepších soundtracků, fakt, úplně mě uchvátilo, to teda vtáhlo mě, když jsem jí hrál poprvý. Vaši informace, tak Need for Speed to Run jsem poprvé dohrál před dvěmi, skoro třemi lety a od té doby jsem je hrál na notebooku, ale jinak jsem je nehrál, na kompu jsem je nehrál od té doby, ale jak si říkal, musíme se ke všem věcem vracet, aby jsme nezapomněli. A já jsem se k tomu nevrátil a když už jsem se k tomu vrátil, tak jsem řekl, že to musím natočit. A právě mě předjel. On mě předjel! No hovno. Yeah! No tak. Come on. Jo, se vidím, že tady mám level 4, což je víc než to, víc než je normální při začátku, ale to je proto, že jsem už si zkoušel kvůli tomu audiu. Včera máme jednu, aby jsme to měli hezky v čase. Takže doufám, že to audio fakt bude aspoň slušný. S tím, jak se tady věřu. Hezky v pohodě, hezky v klidu. Děkuju, v klidu, v klidu. Popravdě, když jsem to slyšel. Poprvé, když jsem slyšel tady, jak se sekala, tak jsem si myslel, že to bylo u mě. Cože, tak to jsem nečekal. To bylo fos. Ovom se nebych řvál, ale já se fakt sejím, abych byl slyšet.
Jo, tak to nepatří mezi povedené skutky. Pojď. To je jako už cíl, nebo to je doufám checkpoint, ne? Ne, to je cíl! To bylo děsný. To bylo hodně děsný. Já bych to ukončil, stačí to. Pro všechno více stačí. To je spíš takový zkouškový díl, doufám, že je teda vyšel, no, ale jako nevím, doufám. Tak teda nechoďte. Jdem do menu a ukončíme to. Takže vám děkuji za stínutí tohohle dílu. Prvního dílu Need for Speed dodám, doufám, že se povedl. Doufám, že aspoň trochu za něco stále přes to hrozný audio. A já vám děkuji. Mějte se hezky, podpořte když tak lajkem, odběrem, nějakým hezkým komentářem, samozřejmě dole máte v popisu videa, máte odkaz na obchod, přes který se dá koupit nějaká hra za výbornou cenu na Steam a výbornou cenu, za výbornou cenu fakt získáte nejlepší hry a ještě tím mě jakoby podpoříte, z toho něco budu mít, tím pádem vlastně uvidím, že mám pokračovat v sériích, ve všech, ať už téhle, nebo v nějakých dalších budoucích, ve svém pořadu, čemkoliv. Takže já vám děkuju za podporu, máte tam spoustu dalších stránek, děkuji, mějte se, zdarec!